Znova holohlavy. Piráti mají další problém. Ve straně končí dlouholetí a dokonce i zakládající členové. Nelíbí se jim, že vedení se začalo svým chováním blížit tradičním stranám. Piráti sice evidují po vstupu do vlády velký zájem nových členů, jenže právě ti podle těch bývalých často přinášejí i extrémní změny. Veřejnost je před 12 lety vnímala jako rebeli, jenže právě od takového ducha teď prý strana přišla. Vystoupil jsem z pirátské strany, jsem přesvědčením levicový liberál a tak je pro mě samozřejmě velmi těžké přijmout, že piráti vstoupili do konzervativně pravicové vlády. Hodně mi vadí to spojení se Spolu. Takovou poslední kapkou byl Turov. Turov je pro mě hodně důležitý, jak říkali moje děti, tohle je naprosto zásadní. Dneska jsem se zúčastnila protestu u ministerstva životního prostředí. Podle politologů takových odchodů bude přibývat. Čím víc trvalých kompromisů budou piráti ve vládě přijímat, tak tím víc budou mít někteří jejich voliči nebo i členové pocit, že ta pirátská strana je zbytečná, že se mění ve druhou TOP 09. Angažmá ve vládě nalákalo do strany nové členy a ti se některým bývalým pirátům vůbec nezamlouvají. K pirátům nevstoupili proto, aby dělali idealistickou otevřenou politiku, ale proto, aby členství v pirátech využili k naplnění vlastních zájmů. Liberální demokracie v podání pirátů znamená destrukci, anarchii a chaos a piráti se rozpadají. Tady halasně křičeli hrnaně na ty klasické politiky, na ty trafiky. Dneska je to nejmenší politická strana s největším počtem funkcí. Změn u pirátů si kromě opozičních politiků všímají i jejich koaliční partneři v hnutí STAN. Věřím, že piráti najdou ten správný směr a že od nich nebudou odcházet zasloužilí členové. Příchody a odchody do pirátské strany se dějí a budou dít neustále, stejně jako v jiných stranách. Pirátská strana má aktuálně přes 1200 členů. Klára Pospíšilová, Televize Nova.